Příjemný den, milí diváci. Vítám vás ve studiu Biorezonance. Iveta Nurová, paní majitelka a duše celého toho studia. Ahoj, buď u nás vítána. Moc děkuju a já vás taky vítám, milá Alžbětko. Vítám celý tým, Cest k sobě a taky zdravím moc diváky, kteří se na nás teď dívají. Ivetko, já když jsem poprvé byla u tebe ve studiu, tak jsem byla nadšená, kolik tady máš přístrojů a co všechno dokážou, protože já jsem taky velkým fanouškem různých bikomů a dalších jiných přístrojů. A teď nevím, kde začneme, protože jeden přístroj lepší než druhý a jeden pomáhá víc než druhý. Ano, já bych chtěla jako divákům říct, že především dělám diagnostiku, detoxikaci organismu a detoxikuji celé tělo na vnitrobuněčné a mezibuněčné úrovni. A je to, že v podstatě měřím toxické zátěže v těle, které potom s těma joli, s kapkama nebo preparátama, přírodníma a informativníma preparátama detoxikuji. A mám, na to používám přístroj Salvie, abych mohla zjistit konkrétní zátěže v těle. Je výhoda toho, že tady ta firma má takové ampulky, s kterýma můžu zjistit úplně až do detailu organismu, jaké toxické zátěže máme v těle. Ivetko, prosím tě, co všechno ten přístroj umí? Teďko myslíš ten diagnostický? Jako ano, ano, já jsem si tím u tebe taky prošla, ano, a ty jsme tam našla od plísní, které tam teda nebyly, ale všimla jsem si, že prostě dokáže změřit úplně všechno. Ano, právě můžu, protože tam je ten program, je to všechno v latině a můžu zjistit úplně do nejmenších detailů všechny možné zátěže v těle. To je od těžkých kovů, přes parazity. Ano, a rozlišují i parazity, jestli jsou živé nebo neživé. A pak tam máme hodně emočních zátěží. Teď už, jako předtím, když jsem začínala dělat tady tu diagnostiku, lidi měli hodně parazitů, ale teď, jako v této době, nacházím, že lidi mají spíš emoční zátěže, stres, traumata, psychocysty a také, které potom brání tomu tělu, aby se to tělo čistilo samo. Jo? Takže když potom zjistím, které druhý traumat mají, nebo druhý psychocyst, nebo druhý jako i stresu, ano, který potom brání ty detoxikaci, tak musím na to dát vždy jako detoxikačné preparáty a musím pozdvihnout, že ty detoxikačné preparáty jsou informativní. Jo? Takže dávají informaci tomu tělu, aby se tělo vrátilo do původního stavu tak, jako když bylo zdravé. Čili když třeba najdeš, že ten přístroj vyhodnotí, že jsou zatížený játra a že ten člověk, která má třeba určitý druh psychického stresu, ano, tak ty byliny nebo ty kapky od pana doktora Jonáše? Pan doktor Jonáš už odešel z té firmy, takže je tam paní magistra Vilánková, ano, inženýr Jelínek. Ano, ale vyrábí stále? Ale to je stále tam, ano, stejná jako speciální jako receptura, kterou to dělají. A jmenuje se to Joalis, že jo? A jmenuje se to Joalis. Takový, ano, kvantový bych to nazvala. Ano, je to informační medicína. Ano. A myslím, že tady ta informační medicína, to bude medicína budoucnosti, protože například, jak si vzpomenula játra, tak v játrach se můžou schovávat toxické zátěže, nejenom jako cholesterol, že metabolizují cholesterol a těžké kovy a chemické karcinogenné látky, ale zároveň játra můžou být zatížené kritičností nebo skrytou agresí, nebo když někdo například může mít ty játra zatížené, že... A toto právě pak brzdí, jo, toto právě ta kritičnost a skrytá agresivita brzdí ty játra, aby se vyčistili. Mm-hmm. Takže pokud já nedám detoxikační preparát tady na to, tak vlastně ty játra se nevyčistí. Vyčistí se třeba jenom na 70 nebo 80%, proto když máme nějaké jiné bylinky, tak tady ty jiné bylinky, ano, pomůžou, všechno je dobré, co děláme pro to, ale nepomůže to na 100%, protože tam je potřeba uvolnit tu emoci a beru ty bylinky tady na tu kritičnost nebo agresi nebo skrytá potlačovaná emoce, tak v podstatě jsou to kapičky jako klíč k tomu, aby se otevřela brána.
A proto je to detoxikace na vnitrobuněčné nebo mezibuněčné úrovni. Mm-hmm. Jo? Že potřebujeme ke každému orgánu můžeme změřit, čím, jakou emoční zátěží jsou zatížené ty orgány a k tomu dáváme ten správný klíč. Proto je to potřeba změřit na tom přístroji, mm-hmm. aby tam byl synergický efekt. Čili já když to všechno shrnu, což mě nesmírně nadchlo, ten přístroj odhalí jak následky, tak příčiny. A ty, když to tak vezmeš, ano. Následky je to, že ty játra jsou velmi vyčerpaný nebo prostě fungují na 30%, ano. plus příčina, že to z těch a z těch důvodů. Takže vlastně, když to zhrneme, tak ten přístroj najde všechno, co je třeba vyřešit tom organismu a teď na to máš speciální byliny. Ano, ale tam je ještě potřeba podotknout, že úplně ten přístroj je intuitivní, takže já intuitivně potom musím procházet, protože všechno je v latině, musím dávat intuitivně do testovacího okýnka potřebuju dávat ty zátěže a intuitivně potom dávám ty preparáty jako na ten přístroj a zjistuji, čím je ten orgán zatížený, jo? Protože všechno vibruje na nějaké frekvenci, jo, naše orgány, všechno prostě vibruje na nějaké frekvenci a tam právě do těch bylinek jsou nahrané ty informace a když vím, která informace sedí na ten orgán, tak vlastně už vím, které bylinky mám dát tomu člověku a musí tam být synergický efekt. A u těch parazitů nebo u těch plísní, samozřejmě my můžeme mít živé plísně, ale můžeme mít i živé parazity v těle. Tam je potom dobrý, mám mikroskop ještě, pod kterým to můžu vidět, ale ten mikroskop úplně všechno neodhalí, protože tam pod mikroskop dávám pouze prst ruky. A my nějaké parazity můžeme mít i v játrech, ve slinivce, jo, prostě v krevním oběhu. A neříkám, že jenom o parazitech, ale jo, prostě jiné toxické zátěže. A právě potom potřebuju tam dávat na ten přístroj, když jsou to živí paraziti, tak rozlišuji, jestli je to jenom toxin, nebo emoční parazit, nebo živý parazit. Mm-hmm. A na to potom dávám chemické léky, které potom působí na ty parazity, ale jenom na to, aby rozlišila jejich zátěž, jestli jsou to živé mikroorganismy nebo neživé mikroorganismy. A toto je velice důležité pochopit, protože ne všechno, co najdeme v těle, je živý organismus, ale kolikrát nacházím, že tam máme emočné parazity, že tam máme traumata. A když nedám potom ty kapičky na ty traumata, tak vlastně to je ten správný klíč, kterým otevřu tu buňku, aby se vyplavilo to trauma z těla. Tak nevím, jako myslím, že je to trošku jako složitější, ale snad jako je to pochopitelné. Já jsem se tím naštěstí prošla, takže pro mě to bylo dobře pochopitelné a žasla jsem nad tvou dlouholetou praxí, jak si umíš poradit a vyznáš se v tom dobře. Je to i o tom, ano, o zkušenostech a o intuici a taky o tom napojení, jak co s čím propojovat, jo? Protože bez toho to fakt nefunguje. Byli lidi, kteří si koupili tady ten přístroj, ale taky jako já sama, když jsem začínala, tak první měsíce jsem se chytala za hlavu a jsem si říkala, ježišmarja, co jsem si to koupila. Ale pak postupně jsem do toho přicházela a naštěstí jsem měla hodně kamarádek a oni jako chtěli vědět, jo, prostě se mě ptali. A taky ten první rok to bylo takové ty začátky, že vlastně jsem si pronajala místnost, měla jsem tam tady ty přístroje, ale v podstatě ty kamarádky... Všechno prostě jsem jim dělala jako diagnostiku. Jsi se na nich učila. Ano, jsem se na nich učila. Takže jo, ten první rok byl takový jako učení, jako hodně učení. A můžu říct, že když nemáte nejdřív prvních tak jako asi 500 klientů, tak je to těžko se i naučit, jo? Protože všechno je intuitivní. Jo? Darmo jako někam chodíte na školení, to prostě i v latinské názvy a potom i názvy těch kapek a na co jsou ty kapky a pracovat s tím přístrojem je to hodně intuitivní. Určitě. Ten přístroj dokáže určitě daleko víc ještě dokáže rozpoznávat třeba rakovinotvorné buňky. A... Ano, je to v programu, taky se dá rozpoznat všechny možné jako druhy, jo? I u mužů prostě PSA markery a taky jako leukemie a tak. A mám i lidi, který jako jsem v tomto pomohla detoxikovat, protože můžu říct, že
naše tělo má hodně jako dobré regenerační schopnosti, když mu pomůžeme. Jo? Tam je důležité ještě dát to tělo do zásaditého prostředí, pít tak jako zásaditou vodu, což tady jsem vám teď nabídla Kangen vodu. Ale ty detoxikačné preparáty uvolňují ty toxiny a hlavně u těch lidí, kteří mají takhle vážné nemoce, tak všechno to začíná v hlavě a pak všechny orgány postupně detoxikovat, protože to souvisí s nádorem a třeba za rok ten člověk může být úplně zdravý. Ale je to cesta, jo, detoxikace je cesta a není to pro každého, protože někdo to nechápe a přijde jak nějakému doktorovi, ale já nejsem doktorka, jo, co si lidi hodně jako myslí a v podstatě oni si myslí, že dostanou troje preparáty a musí být zdraví. Někdy to takhle rychle nefunguje, jo, a u dětí zase je potřeba se dívat na rodiče, protože rodiče mají schované různé traumata a vždy se ptám jako maminky a vy jste v pořádku, tatínek je v pořádku, jo, protože když tam oni něco prožívají, tak vždy je potřeba detoxikovat maminku. Jo. Samozřejmě i to dítě, ale i detoxikovat maminku. Ano, určitě. A taky záleží, v jakém stádiu k tobě přijdou, víte, jestli v počátečním stádiu, nebo ano, to je hodně špatným stádiu, to se samozřejmě pak ta kůra trvá daleko díl. Ano. A samozřejmě je potřeba jako zjistit, kde jsou ty toxické zátěže a postupně jako detoxikovat všechny orgány pentagramu, podle čínského pentagramu a především teda ty stres, emoce, protože toto je největší teďkom takový, nejenom teďkom, ale samozřejmě i předtím to bylo, ale momentálně je to vidět na těch lidech, že mají hodně stresu a emocí. Jo, a to si všechno schováváme a potom si blokujeme tu detoxikaci. To tělo se nemůže samo čistit, protože si to neuvědomí. To nezvládá, nezvládá. To přestává zvládat, že toho je tolik, ano. Že už je vlastně jakoby nějakým způsobem přetížený. Ano. Mhm. My tady pijeme, já ji teda mám moc ráda, ten přístroj dobře znám, Kangen. Za mě to je jeden z nejlepších přístrojů vůbec na světě. Ano. Vyrábí ho japonská firma, ano, viď? Ano. A ona vlastně, tam je výhoda, že se dokáže na tom přístroji nastavit, pH, jak moc vody. pH chceš mít. Ano. Jak moc kyslou zásaditou. Tam se dá nastavit pH 9,5, mm-hmm. Teďkom jsem vám dala 8,5 pH, pak 9, může se s tím i vařit, dokonce i těstoviny, potom se rychle jako uvaří, pak je 8,5 pH, pak máme 7 pH, to je dobré jako kojenecká voda, ale pak máme i na mytí jako těla, 6, mezi 4 a 6. A fakt jako ta voda potom na mytí, že člověk měká. Ani měkučka, že nepotřebujete ani mýdlo, i ta pokožka potom je taková měkká, krásně potom i ty vlasy, když si opláchnete, tak jako vidět, že to takhle jako dobře funguje. A dá se tam ještě nastavit dezinfekce, 2,5, jo, a to si pak můžeme třeba dezinfikovat, nebo se můžou, když má někdo třeba plísně na nohou, může si do toho namáčet nohy a potom se zvýší, jako vydezinfikovat na chvilku a pak se může zvýšit pH a zase přes nohy můžeme nasávat to pH a odkyseluje se organismus. Mm-hmm. Takže takhle se můžou zbavit i plísně na nohou nebo na rukou a takhle. No a ta Kangen voda je výnimočná v tom, že se dostává do mezibuněčného a vnitrobuněčného prostoru, protože ta molekula ty vody se zmenší, tou ionizací se zmenší z 15 až 20 molekul, se může zmenšit na 5 až 6 molekul a když se to zmenší, tak krásně potom, když to pijeme, tak se dostává do mezibuněčného prostoru a vyplavuje nám to mezibuněční prostor všechny toxiny. A mám uzměřené i lidi, kteří dlouhodobě pijou tady tu vodu a byla jsem úplně překvapená, že ty lidi byli úplně zdraví. Měli sice nějaké emočné zátěže, jo, že traumata, něco takového, ale v podstatě jejich tělo, jejich orgány byly úplně zdravé. Mm-hmm. A měřila jsem i hydrataci, protože to, tím, že to jde do těch buněk, tak hydratuje ten orgán, celé tělo hydratuje. A já sama jsem potom, když jsem začala vlastně pít tady tu vodu, tak první den, kdy jsem ji pila, pořád jsem měla žízen, pořád jsem potřebovala pít tady tu vodu. Zjistila jsem si sama na sobě, že jsem dehydrovaná a říkám, aha, tak moje tělo je dehydrované. No protože když dávají tou ionizací, ta voda se čistí, že vlastně tam není chlor a různé nečistoty, těžké kovy, rez a ještě trihalomenáty, které se
to jsou takové jako rakovinotvorné látky, které se dostávají potom, které jsou ve vodě, anebo jsou chemickou reakcí toho chloru, který se dostává do vody, tak vlastně toto všechno vyplavuje. A tou ionizací potom se dostává do těch buněk, jo, ta voda. Takže tím pádem můžeme říct, že ty buňky se regenerují, opravují, samozřejmě, že ono to za ty 2-3 týdny vidím i hydrataci sama u sebe, ale ty lidi, kteří potom jsou, třeba mají jako rakovinu, tak je potřeba třeba i, já nevím, 8-10 měsíců v kuse pít jenom tady tu vodu, aby se dostali do zásaditého těla. Ještě bych chtěla podotknout, že tady ten přístroj je hlavně důležitý v tom, že vlastně se zvyšuje antioxidační ochrana organismu, protože třeba tady u mě ve studiu, kdy jsme měřili ORP metrem, jsme měřili vodu, jo. Bylo plus 540, jo? A to je, to, ta voda není jako dobrá. Ale když prochází ionizací, tak se zvyšuje ORP, antioxidanti se zvyšují v té vodě a bylo až 740, jo, ORP, antioxidační ochrana. Tak právě toto žádný jiný přístroj, nevím, jestli ještě nějaký jiný přístroj dokáže udělat. To znamená, jo? Že to vlastně chrání buňky. Ano, chrání to buňky. Takže je zásaditá voda a chrání to buňky. A taky jsme měřili potom různé vody, které jsou ve flaškách. A ty vody třeba měly 2,5 pH, ale právě to je špatně, protože minimálně 6,5 bychom měli pít. 6,5 pH bychom měli pít takovou vodu. A naše tělo má pH 7,4. Takže my jsme pořád prostě se rychle dostáváme do kyselého prostředí, než do zásaditého prostředí. Jo, stačí, když vypijeme jednu kávu a už jsme kyselí. A nebo když se ráno špatně probudíme. Nebo se napijeme špatné vody, ano, ano. Která vlastně jenom že nás jenom propláchne a jdeme na záchod, ano. Ale nedostává se do buněk. Jo? A to je právě to, že my potřebujeme, aby se voda dostávala do buněk. Ivetko, ty tady máš přístroj, který za mě je jeden z nejlepších, co jsem kdy vůbec absolvovala. Je relativně nový, nebo spíš dost nový. Myslím, že v republice jsou jenom 3 nebo 4. Ano, ano. Praha, Brno a paní Podhorná, ano, ho má. Ano. Jmenuje se LEDBED, viď? Ano, ano, LEDBED. Můžeš tam něco o tom povědět, protože já si myslím, že diváci by o něm něco měli vědět a nejlépe ho navštívit. Ano. LEDBED je vlastně infračervené a modré světlo. A lidi by si do toho měli léhat spíš jako bez oblečení nebo v bílém prádle, protože ono prokrvuje za prvé, ale likviduje záněty v těle. A právě v tom, že prokrvuje a likviduje záněty v těle, tak proto je takové jako výnimočné. Jo? Tím, že se prokrvuje to celé tělo a aktivují se mitochondrie, aktivuje se naše buňky, protože tvoří se přirozenou cestou oxid dusnatý, tak se aktivují naše buňky a naše mitochondrie, naše elektrárna v podstatě ožije, jo? A začnou lépe pracovat. A proto vlastně vznikají samoregeneračné schopnosti v těle a to tělo lépe potom může pracovat. Samozřejmě je potřeba, aby když na to chodíme, tak po jedné terapii vidíme nějaký výsledek. Ale když má někdo nějaký chronický zánět, tak je potřeba více terapií. Já sama ze začátku jsem tady ten LEDBED zkoušela 2-3 do týdne. A pak jsem viděla sama na sobě jako lepší pokožku, vypnutější pokožku, vyhlazenější vrásky, stříje se taky jako rychlec, jako mizí. Je to dobré i pro lidi, když mají nějaký ekzém, lupenku a k tomu samozřejmě zas doporučuji i detoxikaci, protože to z těla je potřeba vyplavovat ty toxiny. Ale když má někdo nějaký potíž s kašlem nebo s rýmou, já jsem kolikrát jako vyzkoušela, že jsem si do toho lehátka lehla, když jsem měla rýmu a do druhého dne mi rýma odešla. Jo? Takže tím prokrvením, tím okysličením, tak odcházejí potom tady ty chronické záněty, ale samozřejmě u některých lidí je to delší terapie, vícekrát musí chodit, protože jak mají zatoxikované tělo, tak je potřeba brát i nějaké kapičky, aby se zbavili toxínu. U sportovců je výhoda tady toho lehátka, že vlastně to regeneruje vyplavuje kyselinu mléčnou ze svalu a tím pádem se ty svaly rychleji zregenerují. Ivetko, já když jsem
vyšla z ledbedu tak poprvé, tak jsem měla pocit, že mi nádherně proudí lymfa a že orgány dostaly energii, že se prostě nasytily tou nesmírně příjemnou teplou energií a měla jsem tak o 50% víc energie. Ano, právě to lehátko, tím, že se okysličí, že se tam začne tvořit ten oxid dusnatý přirozenou cestou a je tam právě i to infračervené světlo, tak v podstatě ono to zlikviduje ty záněty, okysličí to tělo a ta buněčná membrána se lépe prostě, z těch buněk se lépe vyplavují potom ty toxiny. Ale ten kyslík to právě dělá, to prokrvení a ten kyslík, jak se tam začne tvořit, tak to právě dělá, že se cítím jako takový fresh, že to je, jo, prostě... Takový oživený. Oživený, ano. Takové oživení. Takže nejenom, že probíhají samoregeneračné procesy v těle, ale tvoří se v podkoží kolagen, protože nás to prokrvuje a tím vlastně, i kdyby jsme si dávali jako jakékoliv potravinové doplnky, tak se rychleji dostává do těla všechno. A tím, že to likviduje záněty, tak i kosti jako přestávají bolet. Ale samozřejmě, že potom, když měřím na přístroji, zase jiném přístroji, ty toxické zátěže, tak někdy je tam celina močová, jako v kostech, tak je potřeba detoxikovat ledviny a kosti. Mm-hmm. Jo? Ale k tomu prostě vždy je dobré chodit ještě na další nějakou terapii. Mm-hmm. Jo? Prostě všechno se vším je propojené. Ano, všechno je se vším propojené. Nic není tak, jako tak zázračné, že jenom toto pomůže, nebo jenom toto pomůže. Jo? Vždy, když někdo ke mně přijde, tak vždy doporučím teďkom toto potřebujete, jo, ledbed potřebujete, nebo nějaký jiný přístroj. Jo, nebo plazmový generátor, to je. A my jsme zapomněli na plazmový generátor. Ano, zapomněli jsme. Další genialita. Ano, a taky lidi si myslí, že plazmový generátor léčí, ale to neléčí. Jo? Já bych chtěla jako podotknout, že plazmový generátor je přístroj, frekvenční přístroj, který, když se tam nastaví ta správná frekvence, tak likviduje mikroorganismy. Jo? Takže parazity, kdekoliv v těle máme nějakého parazita, když zjistím, jaký druh parazita, tak tam konkrétně můžu nastavit tu frekvenci a ten plazmový generátor to pouze zahubí. Jenomže on, jak ho zahubí, tak vznikne v těle takový odpad a ten je potřeba vyčistit. A hledáme, jo? Mm-hmm. Hledáme, ale jak vidět, jako krev je čistá, nevidíme tam ani těžké kovy, jinak by tam byly takové černé ďubky. A podíváme se na mikrocirkulaci. Takže tady vidím, aha, ale tady nám něco plave. Jo? Takže tady vlastně vidíme, jak nám krev proudí a v krevním řečišti vidíme nějaký útvar. A ono to klidně může být i parazit. Může to být živý nebo mrtvý. A to právě pak můžu zjistit s tím přístrojem na měření toxických zátěží. Ale je tady i dobrá mikrocirkulace, že vidíme, jak ty krevní kapiláre fungujou. Jo, že tady vlastně... Tak, teď to nastavím. Tady vidět, jak to hezky proudí ta krev. Ale je potřeba zjistit, co tam plave. Tady to. Mm-hmm. Takže když to máme jenom tady v tom malém prstíku, tak to můžeme mít kdekoliv v těle. Jo, nebo něco jiného ještě, toto je jenom ten prst. Ale musím pochválit, krev je takhle docela čistá, jo, i krásně proudí. Tak projdeme okruh ledvin, okruh jater, okruh plic. A tady nacházíme zátěž v okruhu plic, takže já se podívám, jestli jsou to plíce nebo střevní mikrobiom. Že většinou, když je v okruhu plic zátěž, tak není v pořádku střevní mikrobiom, takže střeva. A já se teď podívám, jestli chybí nějaké bakteriofágy, nebo prostě chybí prospěšné bakterie, tak prospěšné bakterie máme dost. Ale možná, že ty střeva jsou překyslenější. Ne, nejsou překyslené. Tak se podívám, jestli náhodou nemáme nějaké parazity v těle, mikrobiální zátěže. Můžeme zjistit, buď plísně tam většinou můžou být. Ne.
mykobakterie. Jo, takže jsou tam nějaké mykobakterie a podíváme se na parazity. Teď se podíváme na enterobakterie. Enterobakterie a já se podívám na Escherichia. Takže tam máme nějakou Escherichii, jako bakterii Escherichia coli. Ona ve střevech bývá, ale špatné je, když je jako přemnožená, tak v tom případě pak může způsobovat průjem nebo nějaké zdravotné potíže. A ještě se podíváme na traumata. Jo, protože hodně emocí si dáváme do střev. Ve střevech je důležitý ten správný mikrobiom. A proto doporučuji i fermentované produkty. Někdy ve střevech potom nachází mikroorganismy, nebo tady ty plísně, jsou tam mykobakterie a ještě Escherichia coli, ještě bakterie. Teď se podíváme, jestli je to taky jako nějaké trauma, nebo je to emoční zátěž. Stres může být taky. Ne. Ne. Takže nejsou to emoční zátěže, ale je to bakteriální. Takže toto by bylo potřeba potom vyčistit. Ještě se podíváme na lepek, jestli náhodou nemáme přemíru lepku. Ne, nemáme přemíru lepku. Chemické látky. Ne, nemáme chemické karcinogenné látky. Takže já bych to tady tímto ukončila. V podstatě jsme našli jenom nějaké bakterie. No a to bych potom přesně zjistila, které, a to by jsme nastavili na plazmový generátor. Jo? A dala bych potom nějaký detox na střeva. Jo? A samozřejmě důležitý je střevní mikrobiom, takže doporučuji lidem i kurkumu, nebo aby se to tělo čistilo, protože kurkuma je antioxidant, ona čistí játra, čistí celkově celé tělo, čistí cévy, tepny, kurkuma váže na sebe různé toxické zátěže. A ve střevech sídlí naše přirozená imunita, proto je doporučuji, aby lidi dbali na střevní mikrobiom, protože se tam vytvářejí hormony, jak je hormon GABA, který potřebujeme pro mozek, dopamin, hormon serotonin, oxytocin, a to je hormon štěstí. A my to štěstí prostě potřebujeme cítit, druhý mozek máme v břiše. Terapie probíhá tak, že nastavíme lehátko na 20 minut. To v podstatě stačí na to, aby se tělo prokrvilo, prohřálo a pročistilo. A po 20 minutách zjistíme, nebo se zeptáme paní, co cítila. Terapie skončila, stačí 20 minut. Teď bych poprosila, co cítíte, nebo jak se cítíte. Můžete se dobře nadechnout? Můžu se dobře nadechnout, ale chtěla jsem říct, že jak jsem původně říkala, mně stačí jenom 5, já si to nacítím, protože to je i pro diváky, že já nemám moc ráda stísněný prostor, tak říkám, lehnu si. Ano. 5 minutek, budu dělat, že jsem na pláži, a musím říct, že to začalo jako pípat, že těch 20 minut, tak jsem si říkala, cože? A ještě bych tam byla dalších 20. Ano, ale není to potřeba, stačí fakt jenom těch 20 minut nebo 25 minut a ono to pak i sklidní psychiku, jo? Takže pak je lepší spánek, vyklidnění je lepší, prokrvení je lepší, dýchání je lepší, jo? Takže nevím teď, jestli cítíte, že to dýchání je lepší. Určitě, já jsem si tam lehla a první co, tak jsem si říkala, jo, tak... Přišlo mi, že jsem se trošku tak jako vibrovala, jak jsem byla i nervózní, takže jsem tak jako vibrovala a pak najednou nějak jako ťap a klid. Ano, a teď prostě jenom to... psychiky. Ano. Ano, psychika se sklidnila, tělo se prohřálo,
Dutiny se mi uvolnily, ano, protože mám teďka takovou jako pilovou sezónu, takže dutiny se mi uvolňujou a je to perfektní. Cítím se velice dobře a moc vám děkuju. Jsem moc ráda. Ivetko, my ti moc děkujeme za tvé průvodcovství světem zdraví. Já moc děkuju, Alžbětko, a taky děkuju celému týmu, že jste sem ke mně přišli a mohla jsem vás provést, co vlastně všechno tady dělám a ukázat. Děkujeme. A taky děkuju divákům. A hlavně, ať jsme zdraví. A hlavně, ať jsme zdraví. Tak. Ano.